Pojďme začít tuhle recenzi a s tím axiomem. Marvel má problém a postavu Captain Marvel se jim nepovedlo správně zpracovat. Tvůrci VFX si odhlasovali vytvoření Unie kvůli špatným pracovním podmínkám nejen v Disney a Marvel zbrzdil produkci seriálu. Dokonce překopali celý systém, kdy za tvorbu seriálu stáli hlavně producenti. Teď si dávají se vším více na čas, přičemž každý seriál bude mít svého showrunnera. To se dotkne například Daredevila, jehož tvorba začne úplně od začátku pod vedením showrunnera seriálového Punishera. Změny se na poslední chvíli dotkly i dnes recenzovaného filmu Marvels. Většina očekávala velký průšvih, ale ve finále tomu tak vůbec není. Jde poznat, že film prošel určitými změnami, čeho si všimnete hlavně na postavě Captain Marvel, která ve svém solovém projektu byla napsána jako totální povrchní a nudná trapka. Zde ale dostala 2-3 výchovné rány a uklidnila se, za což může hlavně postava Kamala Khan. A upřímně, celý film zachraňuje jednotlivé prvky seriálu této pákistánské hrdinky. Nick Fury, my favorite one-eyed man of intrigue. How goes it out there? Cold, no air, space. Marvel je specifický nejen svou krátkostí, ale zároveň faktem, že jde o první superhrdinský film se třemi hrdinkami v hlavních rolích. Musím zde všechny uklidnit, i když Captain Marvel byla vykreslována jako paní dokonalá, zde tomu tak není. Doopravdy můžeme hovořit o silných ženských postavách, které jsou silné ne z toho důvodu, že jsou ženy, ale díky svým unikátním vlastnostem. Monica Rambeau je primárně vědkyně, která vše spíše komplikovaně vysvětluje. Captain Marvel je ta mocná hrdinka, jež ale musí reflektovat své bezmyšlenkovité a egoistické chování. A Miss Marvel je srdcem nejen týmu, ale celého filmu. Pokud vám přišla charismatická v seriálu, tak zde bude o to silnější. Vrací se i její rodina, která uvěřitelně balancuje mezi přehnaným strachem o dítě a podporou. Více než kdokoliv jiný si uvědomují potenciál své dcery, takže ji nedrží zkrátka. To ovšem neznamená, že ji nebudou valet do vesmíru a vyptávat se, co momentálně dělá, kde je, s kým je a že zabijou kohokoliv, kdo ji nebude pořádně hlídat. Takový typický rodiče. Byl jsem velmi rád, že se ve snímku objevovali po celou délku stopáže, protože s nimi do filmu přišla i tématika rodiny a soudržnosti. Tahle ochrana donutí primárně Captain Marvel se zamyslet nad svým chováním. Přece jen Monika ji bere jako svou tetu a Carol na ní vlastně celých 30 let kašlela. Zároveň tu máme mladou Kamalu, kterou nejen musí ochraňovat, ale také ji donutí se otevřít ostatním a hlavně jim naslouchat. Captain Marvel musí nejen čelit následkům svého sobeckého a egoistického chování z prvního filmu, ale zároveň také fungovat v týmu. Můžu potvrdit, že po stránce chemie protagonistek film funguje velmi dobře. Jen je škoda, že film je nevěnoval o něco více prostoru. I 10 minut jejich debatování navíc bych velmi ocenil. O něco méně prostoru dostal záporačka Darth Ben v podání Tave Ashton. Její motivace je pochopitelná, ale nečekejte detailní rozbor mysli a minulosti jako například u High Evolutionera ve třetích strážcích. Ve finále do děje je spíše hozená a od špatného záporáka ji dělí pouze motivace. Až na výjimky nemá Marvel velmi dobré záporné postavy a Darth Ben ani nepatří mezi ty nejhorší. Ale tak jako tak na ní rychle zapomenete. Druhá divá linie je na tom obdobně. Je zaměřena na rodinu Kamaly a Nicka Furyho na základně Sabre na orbitě planety Země. Není některak špatná, ale krom pár úsměvných scén a hromady koťátek vlastně nemá co nabídnout. Nebýt charismatické rodiny a Nicka Furyho, tak vás ani nechytne. Soundtrack je na tom o něco lépe, vychází z jednotlivých znělek superhrdinek a jemně je vylepšuje. Využití populární hudby je limitované, takže ji najdete jen v jedné montáži a jedné akční scéně, což ve finále je dobře. A samotné akční scény musím taky pochválit. Jde o dobrou kombinaci delších záběrů a svižného střihu. Akce není tak chaotická, ale zároveň nepostrádá dynamiku. Choreografie je mimořádně dobrá a unikátní, hlavně díky častému prohazování postav. Zároveň tyto scény nesází jen na CGI, takže například lokace více vyniknou, protože jde o skutečné kulisy. Marvel se ve finále příjemným filmem a překvapením, ale vše dělá tak nějak napůl. Film není tolik vtipný ani příliš akční nebo dramatický. Jde vlastně o řemeslně skvěle zvládnutý Marvel snímek. Jenže standardy fanoušků se navýšily, takže bez přidané hodnoty jde jen o lehce nadprůměrný film, který lze doporučit na 6 bodů z 10. Kdyby byl o něco delší a věnovali se chemii postav a jejich rozdílům, mohlo jít o skvělé drama. Kdyby měl místo dvou absurdních scén takových momentů více, mohlo být o dobrou komedii. A kdyby měl více akce, tak mohlo jít o výbornou akční podívanou. Jenže takhle snímek obsahuje od každého trochu a úplně nemá svou unikátní identitu. Já mimochodem dvě absurdní scény jsou velmi na hraně cringe a absurdní komedie, takže nemusí sednout všem.
Záleží, jak moc máte rádi koťátka a jestli považujete nečekané zpívání za vtipné. Ale pokud vám aspoň trochu záleží na Marvel filmech, tohle pro vás budou příjemné necelé 2 hodiny, které rychle utečou a nijak neurazí.